Dobrý den, já vás vítám na setkání pořádaném socialistickým kruhem ve spolupráci s nadací Rozy Luxemburgové, časopisem A2, časopisem Tvar a časopisem Solidarita. Jehož nové číslo dávno vyšlo a je tady k dispozici vzadu. Dnešní setkání je nazvané Mělnické rady ve historii 20. století. A nejdříve zazní tři příspěvky, tři přednášky od hostů Petra Rohela, Dalibora Stákníka a Oty Bureše. Jenom udělám krátké jejich představení. Dalibor Stákník v minulosti je historik, pracoval v minulosti ve všeoborovém archivu a nyní působí ve státním okresním archivu v Mělnice. Petr Rohel působí v Ostravě jakožto člen a aktivista pro autu, zároveň členem socialistické solidarity a vystudoval češtinu a historii. A Ota Bureš je studentem, studuje filozofii a čínštinu na univerzitě v Olomouci a je rovněž členem pro autu. Já myslím, že můžeme začít podle toho, jak jste se domluvili. Jo, poprosím, abyste začali. Já bych tady začal. Já tady nechám takové čtyři body a výběrovou bibliografii. Jednu už teda zástupce SOKu převzal. A podle těch čtyř bodů bych jel, protože se mi to téma, budu přednášet tedy v podstatě o dělnických radách v českých zemích v letech 19 až 20 s nepatrným návratem ještě k roku 1918, ale chtěl bych se tam dotknout ještě i některých teoretických diskusí a srovnání, především s Ruskem a z části z Itálií. No a konečně bych se chtěl dotknout na závěr, pokud mi to čas dovolí, jako si diskurzu, ze kterého vycházím, o tom se zrovním vlastně hned na začátku. Protože jaksi v historických seminářích se zdůrazňuje, že vlastně ten autor by měl si být vědom a vlastně trošku odkryt, jak si tu základní linii, jenom se to může nazvat módně diskurs, nebo může se to nazvat tradičně ideologie, ze kterého vychází. Ano, protože to je pochopitelně hodně důležité, protože samozřejmě ten výklad bude z části historický, z části takový teoretický a měl by se opírat o fakta, ale samozřejmě každý je tím východiskem vždycky ovlivněn a vybírá ta fakta podle toho východiska. No a tak to moje východisko je možná jako strašná aktualizace, já to rozvedu v závěru, ale kdybych to měl z hlediska sociálních hnutí a sociálních konfliktů, možná vám to bude připadat trošku divoké, ale začal bych asi tím, co řekl jeden významný argentinský filmový režisér, který řekl, a ono to souvisí s tím tématem, že to asi před 10 lety, vy na západě, v západní Evropě, si vůbec neuvědomujete, jak pokrytecká, ubohá je vaše demokracie ve srovnání s demokracií v Latinské Americe. A já na to navážu a prostě ty tři země, které mají jakousi tu specifickou levicovou orientaci, ale samozřejmě i sociální konflikty v dalších zemích, to znamená Venezuela, Bolivie, Ekvador, tak tam samozřejmě jsou, jako vznikají instituce, budu mluvit teda vyloučeně o té Venezuele a jaksi mechanismy, které bychom mohli hledat tu kontinuitu. Samozřejmě je tu kontinuita druhá, že to období těch hrad, to bylo období jakousi celosvětového procesu a teďka jde zase období celosvětového procesu, řečeno s Williamem Robinsonem z Kalifornské univerzity, kde jde o problém globalizace kapitálu a jeho úspěchu a globalizace odporu a jejich neúspěchu.
Takže a já se skutečně k tomu Robinsonovi velice hlásím a v tom závěru to rozvedu. No, vedle toho připomněl bych ještě autory, někteří jsou dost málo známí, ze kterých je jako ten problém, jak si toho globalizace odporu já považuji za strašně důležitý, protože jsme v podmínkách a česká levice reaguje slabě Evropské unie a jako jednou větou, co napsal Mon Diplomatic, tak jak jedná Evropská unie s Řeckem, tak jednal Brežněv ze zástupci československých komunistů v roce 1968 a jaksi příliš velký ohlas to nemá. Takže to je takové jedno z těch východisek a nejpodrobně to asi z českých ekonomů ukázala Ilona Švihlíková ve své práci o globalizaci a krizi. A já se jako k tomuhle hlásím. Hlásím se k dvěma poměrně starším osobnostem Jana Tesaře, který je tedy jaksi velmi pokrytecký pojednávat, protože Tesař je svým způsobem uznávaný disident, uznávaný historik, ale skoro nikdo nepíše o tom, že byl jeden z prvních kritiků jako vůbec prvního zvolení Václava Havla. A že je to velmi důsledný kritik právě z levicových pozic, on ovšem byl v emigraci asi od 80. roku, takže tam načerpal ve Francii jako informace, prostě celého tohoto vývoje. No a druhý je Egon Bondy a tady by se odvolal na dvě práce o globalizaci a bohužel je to velké neštěstí, že nevyšla taková práce z 69., která se jmenuje pracovní analýza, ale je aspoň nastěhovaná. No a teď bych tedy začal s tím tématem. Takže já se dotknu jenom vlastně svým způsobem českých zemí. V těch letech 1918 až 1920. Samozřejmě je to období po první světové válce. To znamená, to byla jedna z opravdu v evropských dějinách. Na druhé straně ještě bych chtěl připomenout, že jsem si vědom, že ten referát do jisté míry je trošku eurocentrický, takže později nebo v době i současné, je strašně důležité komparovat tento vývoj, hlavně ovšem v době pozdější, s Čínou a s Latinskou Amerikou. Ale to do diskuse. Pokud se týká tedy těchto 1918 až 1920, je to samozřejmě ohromný ekonomický, sociální a duchovní dopad první světové války. Ano, která teda znamenala strašlivou krizi, strašlivou zkušenost a možná, že bychom to mohli srovnat až s tou zkušeností, kterou potom udělalo lidstvo s holokaustem a s Hirošimou. Ano. Čili tenhle ten dopad. V českých zemích samozřejmě došlo i k tomu ekonomickým problémům i z těch důvodů, že se teda měnila ekonomika té původní Habsburské monarchie, tu ekonomiku menšího státu. Potom samozřejmě tady byly strašně důležité sociální problémy, to znamená nedostatek zásobování, takže celé to období je hodně poznačeno, když se díváte do datových příruček, sociálními konflikty, protože lidé se pokoušeli dostat potravinám, které bylo nedostatku, takže v obchodech někdy to nabývalo podobě drancování. A z toho současně nastával vzestup odborových organizací nebo dálčí, které se věnovaly teda tomu zlepšení toho zásobování. A to vytvářelo vlastně potom jakési podhoubí, jedno z podhoubí pro vytváření takových organizací jiných, vedle odborových těchhletěch řešení, těchhletěch problémů, politických stran a to se postupně stávaly dělnické rady, které ovšem nikdy nebyly na většině českého území, byly na menšině. Asi 20% bych to odhadoval. Potom jsou tady problémy národnostní. Já jsem, to znamená problémy československé, které tehdy v tomto době byly málo, pomalu vystupoval konflikt s Andrejem Hlinkou a československou reprezentaci politickou. Potom samozřejmě tady byl nesmírně složitý konflikt česko-německý, který nikdy úplně nebyl zvládnut a ti lidé kolem rad a sociálně demokratické levice lze říct, samozřejmě se spoustou výhrad, že jaksi relativně nejlépe
zvládali ten nesmírně velký konflikt. Na Ostravsku to byl třeba nesmírně s bombovými atentáty, s budovou téměř blížící se i severnímu Jirsku, prostě na Těšínsku, v sporném území, československo-polský konflikt. No a konečně to byla problematika samozřejmě politického vývoje, to znamená, vznikly zde tedy ty tradiční české strany, které v podstatě přešly z Rakouska, pro nás je nejdůležitější sociální demokracie, strana národně sociální, agrární a křesťansko, řekněme, lidová, a samozřejmě víceméně stejného druhu byly strany německé. Ano? Takže tenhle ten vývoj tady probíhal a snad jednou větou, než teda přejdu k těm radám, tak ten klíčový byl potom vývoj v té sociální demokracii pro toto období. To znamená, sociální demokracie se v obecních volbách v roce 1919 a v parlamentních volbách, teda československá, ale do jisté míry na třetím místě i německá, ano, staly nejsilnějšími politickými stranami. Předtím vládla všenárodní koalice česká a slovenská, potom vládla v čele s premiérem Husarem rudozelená koalice sociálních demokratů, národních socialistů a agrárníků. A teď ten vývoj v podstatě v této době, opomněl jsem trošinku, že samozřejmě to byla otázka zahraničně politická, to znamená, v té zahraničně politické oblasti stály vlastně tři možnosti orientací, to znamená na vítěznou dohodu, kterou víceméně Československo věrně uplatňovalo, byť to není jednoduché a když tak v diskusi, na poražené státy Německo a na sovětské Rusko. Je otázka, kterou zastával Štefánik, a to je Itálie. Ano, když tak něco málo k diskusi. Teď ten politický vývoj, který šel jednoznačně. 10 minut. Já jsem se s kolegyní domluvil, abych se teda vešel do toho času, že mi tak po těch 10 a pak 5 minutách upozorní. V podstatě prostě ty volby ukázaly, a to vítězství sociální demokracie a ten rozpad té všenárodní koalice, že ten vývoj jde teda doleva, také jednoznačně, včetně třeba Kramáře, bylo akceptováno do jisté míry velmi všeobecně socializace. No a samozřejmě v československé sociální demokracii probíhal ten vývoj, a který také stál, protože my jsme mluvili o sovětském Rusku, ale ten vývoj stál, pokud se týká toho sociálního a demokratického hnutí, po světové válce se zrodili tři centra vlastně, těch levicových stran, a to byla především teda sociálně demokratická internacionála, která v 19. začala v Bernu, potom komunistická internacionála začala v 1919 také v Moskvě, a později se ze stran, které směřovaly k té komunistické internacionáli, se řadou výhrad, se zrodila takzvaná 2,5 internacionála. No a teď se podívejme, tohleto se samozřejmě odráželo i v té československé, i v té německé sociální demokracii, a ty proudy, což jako není možná úplně jasné, zkusím stručně zdefinovat. To znamená, zkusím zdefinovat, ta sociální demokracie byla rozprčená a bylo to i jinde, jak se říkalo v té době, mezi Hradčany a Pankráci, to znamená pankrátskou věznicí. Ano. To znamená, jaksi mezi vládou a také Masarykem svým způsobem, a na druhé straně tou levici, která viděla svůj zlo v Sovětském svazu a v komunistické internacionále. I když, jaké byly výhrady a takhle, k tomu sovětskému vývoji, k tomu se snad dostaneme nebo v diskusi. No a teď, abych ty směry jenom trošinku přirovnal, třeba, takže
Samozřejmě je tu osobnost Masaryka a Beneše. Já necháme si to do diskuse. Užiju tady provokativní teze jako nesmírně významná osobnost Masaryk, ale podle mě ten vývoj nezvládl. Respektive se posunul poměrně brzo, velmi silně napravo, což by v tom smyslu, že tady vlastně ten program socializace a takhle připustil jeho krach a připustil nakonec i to, ten velký konflikt v prosinci 1920 mezi teda většinou politických stran a sociální demokracie, pak sám ho zorganizoval. Ano, já potom zkusím ukázat jako srovnání s Itálií vývojem, pokud to čas dovolí, v čem teda byla omezenost tohoto přístupu. Vedle toho samozřejmě byla zde spousta jaksi nejrůznější nesamostatný intelektuálů, to otázka socializace i rad, já bych připomněl třeba, kteří vstáli na těch pravicových pozicích, Fleischnera, připomněl bych významného teoretika blízkého anarchismu Františka Modráčka, s odmítáním zestátnění, ale s podporou jaksi družstevnictví a socializace do jisté míry. Pak tu byly teda v té sociální demokracii politikové tedy orientování, v žádném případě tedy ne příliš k tomu levicovému vývoji a k radikální socializaci na tož k tomu švédskému vzoru, ale prostě více doprava. Já bych začal jedním snad nejgeniálnějších z nich, to byl Vlastimil Tusar. Já hned řeknu, proč tedy vlastně svým způsobem ten vývoj sociální demokracii z těch pozic středu a postupně doprava vedl, byli tam politikové podobní, jako Habermann a Hampel a řada dalších. A ten Tusar je významný, protože jsou na to doklady, že víc než Masaryk v každém případě tíhl hledání možností česko-německé spolupráce a nikdy nedůvěřoval úplně té orientaci na Francii a vlastně na dohodu. Ale to do diskuse. Jakýsi základ té levice nepochybně tvořil Bohumír Šmerál, já o něm ještě budu mluvit potom o těm osobnostem nepatrně později. A Bohu jenom snad jednou větou, žež tedy Šmerál dokázal vlastně velmi citlivě vnímat prostě aktivity lidí. Takže ten vývoj prostě šel díky jeho postoji a jeho vedení k tomu, že tady vznikla vlastně na počet obyvatel nejsilnější potom levice a nejsilnější komunistická strana vůbec. Silnější než v Sovětském Rusku, silnější než prostě jinde, ano. Ale to byla vlastně sociálně demokratická levice, nebyla to v tom sovětském pojetí, řekněme i Leninově, natož toho pozdějšího vývoje komunistická strana. No a vedle toho samozřejmě byli politikové, třeba z těch aktivních hnutí, k ním patřil Antonín Zápotocký, který vlastně je považován za takového nejvýznamnějšího vůdce toho hnutí rad. A byla zde i řada dalších, byl zde i své razný ultralevý pro Doležal a další, ale k tomu se snad ještě dostaneme spíše v té diskusi. Takže, pokud se týká prehistorie rad, je třeba zmínit se aspoň jednou větu o 14. a 15. říjnu 1918 a asi období 14. předtím, kdy vznikla prostě v době těsně před převratem socialistická rada, ano, jako protiváha Národního výboru, a tato socialistická rada, v ní byly tedy tři takové významné osobnosti, daleko nejvýznamnější byl Šmerál, pak tam byl Stivín a pak tam byl tehdy národní socialista, později fašista, nebo krajně pravicový politik Stříbrný. A socialistická rada se pokusila v tom vývoji jaksi o hegemonii dělnictva. Ano, nebo těch levicových sil, já přece protože ten čas letí, já tady mám takovou brožuru o listopadu 89, ke které bychom se svým způsobem měli vrátit, a to je jeden z důvodů téhleté přednášky, tam se jmenuje teda ta brožura, vydaná skupinou kolektivně proti kapitálu. Listopad 1989, proletariát spoutány sametovou trikolorou a
tady šlo vlastně o to zase, aby teda to hnutí, především národní, ale svým způsobem sociální, nabralo mnohem výraznější sociální rozměr a vlastně rozměr levicový. Takže tam byl požadavek, aby bylo dáno, prostě byla vyhlášena proti vývozu potravin generální stávka a v ní se usilovalo o prohlášení, aby byla vyhlášena republika, to pořád ještě na veřejnosti se nehlásilo, ale hlavně, aby bylo dáno najevo, že tedy nejbohatší skupiny a třídy nepřevezmou svoje privilegia jen tak do nového státu. A třetí věc, to byla samostatná individuální iniciativa, kdyby ten Šmerál neudělal nic, tak si myslím, že má pevné místo. Byla to výzva k dělnictvu německému, že tyhle ty akce, včetně teda toho vzniku Československé republiky, nejsou zaměřené proti německému dělnictvu a že bude respektováno právo na sebeurčení německých občanů. Dál diskusi. No, tahle ta rada samozřejmě tím dalším vývojem byla naprosto odmítnuta národním výborem a tenhle ten pokus nevyšel. 28. říjen je potom takovým obdobím vrcholu, řekněme, určitého nacionalismu, včetně teda postupně se vyvíjejících jaksi národních konfliktů. A teprve po sjezdu sociální demokracie, kde jako jeden z těch mála krajně levicových vystupuje právě Antonín Zápotocký, vystupuje tam taky Šmerál, dochází k určitému obratu zhruba v únoru 1919. Ta levice, ještě jsem si zapomněl některé proudy, které do toho patřily, svým způsobem začali se vracet čeští komunisté z Ruska, to znamená čeští zajatci, kteří se postavili na stranu sovětské moci a v tom nakladně, které bylo nejdůležitějším střediskem, ale svým způsobem sporným, prostě působilo jich několik a nejvýznamnější byl Alois Muna. Dále to byla menší skupina, hlavně z Moravy, která se nazývala centralisté a kteří se hlásili v dobách Rakouska k jednotným odborovým organizacím, jako celorakouským, česko-německým. Je to ještě o hodně složitější, zatímco velká většina těch sociálních demokratů českých si vybudovala svoje vlastní české odborové sociálně demokratické organizace. Byla to skupina realistů postupně, kde tedy v realistickém klubu zaujal tuhletu roli Zdeněk Nejedlý. No a teď se samozřejmě do toho napojovaly ty skupiny sociální demokracie z ostatních národností, levicoví, němečtí, polští, samozřejmě především slovenští, maďarští sociální demokraté. Takže v únoru 1919, na některých schůzích předtím, na Kladensku, ale nebylo to zase úplně jenom Kladensko, dochází ke svolávání schůzí a k diskusi, že pod dojmem tedy jednak sovětského Ruska, říjnové revoluce, jednak německé revoluce, o které tady bude další vystoupení, především v Bavorsku, prostě fungovaly a působily dělnické rady, jako vlastně alternativa tomu tradičnímu demokratickému systému určitá, takže by se měly založit dělnické rady. No a takhle. Já tady udělám jenom typologii vlastně čtyř oblastí, protože vezmu hledisko typologicky, abych to bohatství toho hnutí rád jako nějak charakterizoval do té půl hodiny. Takže se budu věnovat tomu Kladensku, Brněnsku, oblasti Mimoně a Ostravsku jako oblasti, kde ty rady téměř vůbec neuspěly. Téměř, ano, a zdůvodním proč. Takže na tom Kladensku prostě v tom únoru začaly z iniciativ těch skupin levicových funkcionářů tyhle ty schůze a dospělo se k závěru, že tedy je třeba začít připravovat rady, to znamená je volit. Ano, takže potom
Potom prostě na jaře 1919 dochází zase k těm, přímo na tom Kladensku, k volbám té dělnické rady. Ten důraz je kladen velmi sympaticky, poměrně na hodně širokou základnu pro ty dělnické rady. Tehdy nebyly optimální vztahy mezi sociálními demokraty a národními socialisty, kteří stali samozřejmě svým způsobem napravo a nacionálněji, ale prostě bylo tam Zápotockým a těmihle funkcionáři vyměněno velké úsilí, aby tedy národní socialisté byli získáni. A z části se to jako dařilo prostě více v diskusi. Byl zájem, aby bylo získáno co nejvíce lidí pro práci v radách, pro účast na volbách. Já mám někde potom ty volební výsledky a myslím, že se jako účastnilo kolem 60% lidí na volbách a z těch asi 2% hlasovala proti těm kandidátům. No a že asi těch 35-36% teda nevolilo. Ano. Takže co je tam poměrně hodně, to kladenské pojetí bylo, že tam může být zvolen kdokoliv, kdo stojí na zásadách třídního boje, nebo což znamená, ale bylo to míněno jakoby ten starý tradiční sociálně demokratický program ještě z doby Rakouska-Uherska. Dále, co byl záměr, ale nepovedlo se mi tak nějak v literatuře zjistit, jak se to naplnilo, že zřídili odbor živnostnický. Což znamená, jako v každém případě, že měli zájem nejenom dělníci, nejenom ty rady zemědělské, potom vojenské, které fungovaly, ale i živnostníky. No a pod to hnutí samozřejmě velmi intenzivně na Kladensku pokračovalo. Je velmi důležité u něho, že od počátku, protože docházelo k národnostním konfliktům česko-německým dosti hodně v celém tom období, tak tyhle ty levicové skupiny téměř od počátku důsledně vystupovaly, pokud docházelo k střetu mezi německými demonstranty a českými četníky, důsledně prostě protestovali prostě proti tomu a prostě žádali, aby k tomu nedocházelo. Jestli bude čas, tak problém rudého a bílého teroru se dotknu. Další věci samozřejmě, které byly ty otázky zásobovací, to se řešilo celostátně, co na takových velkých demonstracích, a kde třeba se nosí šibenice, pod kterými takzvaní keťasové přísahali, že už nebudou lid odírat, tak tam na tom Kladensku to bylo nesmírně organizované tohle. Jo. Čili tyto věci řešili a jednou větou prostě v odborné literatuře takhle. Byly tehdy, už se objevovaly od poloviny roku 1919, možná už nepatrně dříve, vyhlášky, že musí být hlášeny schůze, že musí být tisk předkládán k cenzuře Šmerovým agrárnickým ministerstvem vnitra. Takže tohle to prostě oni vyzvali, že budou to ignorovat, prostě ať hejtman vyhlásil třeba výjimečný stav, oni zase udělali vyhlášku, že tedy rada prohlašuje, že nebude, že to neuznávají, žádný výjimečný stav nebude a hejtman vždycky kapituloval. Ta okresní správa politická. Takže z tohoto hlediska se to hodnotí jako určité prvky dvojvlády. Jedna z nejzajímavějších věcí byla, že organizovali velké protestní akce rada proti odvolání oblíbeného ředitele Poldiny Huti. Takže to znamená, že se snažili jako nějak vnímat tu problematiku a že nebyli šmahem jako proti každému. Jo. No, Brněnsko. Pokud jde o Brno, je to hodně jiný typ a vlastně takový protipol, protože tam vznikla dělnická rada o hodně později. Vznikla až v září roku 1920. 4 hodiny, ano, Dominiko, teda? 5 minut. Cože? Jenom 5 minut, dobře. Takže, Brněnsko. Diskuse a plány probíhaly zhruba od konce roku 1919.
Nicméně stále se prostě hledali cesty, aby to zachytilo co nejvíce lidí. Ještě mnohem výrazněji než tady na Kladensku, takže to byla nejmasověji zastoupená dělnická rada, kde byli právě i lidi vedle těch sociálně demokratických stran, české, německé lidi, z realistického klubu, z židovské organizace, jak jsem mluvil, němečtí sociální demokraty. V tomto smyslu měla asi největší masovou podporu. Pokud se týká Mimoně, tak to je oblast na česko-německém severozápadu a je to málo známá problematika, kde zasahovala komunistická dělnická strana Německa, která měla takový anarcho-syndikalistický charakter, kladla důraz spíš chtěla být stranou mas, spíš stíhla k tomu, že by se téměř jako splynula s masama, či svým způsobem antipod toho leninského pojetí bolševické strany. A ta rada tam vznikla v 19. pak měla určité úspěchy, přijel policejní komisař, který zakázal, znovu se obnovila v roce 1920. Na Ostravsku existovala silná 3 měsíce dělnická rada v Bohumíně, což je velmi velký úspěch, i když se to za 3 měsíce krátce, protože tam se dokázali tedy Češi, Němci a Poláci v době velký na národnostních konfliktů spojit. Nicméně o radách se mluvilo velmi málo a v podstatě tam převládal Československé sociální demokracie střed, který přebíral program levice a nakonec se přihlásil k pravici s tím, že v té době té rozhodující diskusy nebo toho rozhodujícího vývoje by se mělo diskutovat. No, přecházím teda k prosinci 1920, který byl takovým období prostě rozhodujícím střetem, byť už opožděn, protože ta možnost, aby tyhle ty levicové síly uspěly, mohla být někdy v létě 1920, kdy probíhala polsko-sovětská válka, kdy vnitropolitická krize v Československu byla asi největší. O tom až v diskusi. Podle něj udělal tehdy Šmeral velikou chybu, že poslal dopis Masarykovi, že se žádné radikální akce příliš nechystají a že tedy předpokládá, že budou sociální reformy. Ten vývoj pravděpodobně z toho, co jim oni měli tlačit na další posuny doleva té vlády na okamžitou socializaci. Potom už nastává jaksi obrat po té porážce Rudé armády u Varšavy, obrat a prostě posun doprava dali i vytvoření úřednické české vlády a potom teda přímý konflikt o Lidový dům v prosinci 1920. Tam je samozřejmě problém, že tahle ta akce byla prostě vedena teda těmi vládní víceméně pravicovými stranami a Masarykem a nebyla šance, jak si ze strany levice to vyhrát. Ten problém toho Kladenska v té době, kteří vytvořili revoluční výbory, podobně oslovaných jako na Brněnsku, tam dokonce ozbrojili armádu. Ano, byl v tom, že nebylo tam brali to jako revoluci, která reálně absolutně neměla šanci. Ty nějaké šance na nějaký další vývoj doleva byly kolem toho léta, ale ne v této době. Takže tento boj skončil porážkou, ale nikoliv tedy porážkou toho základního směru a nezabránilo tomu, aby ta sociální demokracie, jak jsem už řekl, byla tedy početně nesmírně silná a vlastně v té době s velkou pravděpodobností to byla sociálně demokratická levice a později ještě nejsi pravděpodobně nejsilnější politická strana vůbec. Ano. Teď nad těm programovým věcem. Asi to budeme muset řešit až v diskusi. Šlo zde v podstatě jednak o ten model ekonomický, to znamená socializace, nakolik tedy můžou lidé kontrolovat výrobu, nakolik ne, nakolik smíšeným způsobem. O tom, jako ta diskuse byla velmi rozsáhlá a ten Masarykův přístup podle mého názoru byl velmi nedobrý, protože doporučoval co nejdýl čekat.
To bylo sice zdůvodněné, ale z odborného hlediska, ale z toho základního hlediska, ekonomického i politického, to nebylo správné. Samozřejmě druhá věc, musím se vrátit ještě k tomu prosinci 1920, ten konflikt vlastně zorganizoval jako ten hlavní organizátor a vůdce byl ten Masaryk a vymstilo se mu to prostě v dalším vývoji, kdy se logicky dostával do konfliktu potom s těmi pravicovými stranami, respektive s celým systémem pětky, ale zase o tom v diskusi. To, co druhý problém, byl ten problém té demokracie. Demokracie, jaksi tedy tradiční parlamentní demokracie rad, a já teda opravdu spíš k závěru řeknu, že když se zamyslíme tedy nad srovnáním těch aktivit v Itálii, v Československu, v Rusku a nepatrně se dotknu Německa, tak ten zárovečně se rodící model demokracie rad, ale diskutovalo se, že by mohl být kombinován s parlamentem třeba, jako, a to je slabina Leninova přístupu, ty věci kolem toho. Tenhle model jako v tom reálném politickém boji, nikoliv jaksi, pokud se týká hodnosti, neprošel. Jo, v Itálii to bylo vlastně trošku něco podobného, kde se to odvědělo od závodu a kde na rozdíl v létě 1920 dokonce ti dělníci, kovodělníci obsadili značnou část průmyslu a tam se vláda teda neodvážila na rozdíl od prosince 1920, to srovnání je nesmírně důležité do prosince s Itálií. A prostě nechali obsazené 14 dnů, až teda ta většina té socialistické straně nakonec se neodvážila jít dále jako za mocí a za dobytí moci a stáhla se jako pod příslibem, že budou zvýšené mzdy a podobně. Pokud samozřejmě ten vývoj je strašně zajímavý konfrontovat se sovětským Ruskem, protože tady byly překládány práce Leninovi, Radkovi, Bucharinovi. A ten problém, jako já jsem, je v tom, že ten vývoj těch Sovětů v Rusku, zvlášť po říjnové revoluci, nedokázal v té podobě prostě zajistit pro tady řekněme sociálně slabé skupiny skutečně vyšší demokracie než to, co se nazývá ta parlamentní demokracie. Je to strašně napínavé, protože v podstatě ten vývoj těch Sovětů v Sovětském svazu se samozřejmě musel potom přizpůsobit podmínkám v sovětském Rusku. Nicméně ty Sověty v těch nejhorších podmínkách občanské války v některých případech byly výrazně demokratičtější než tedy potom v tom vývoji dalším roce 1920. Takže konkrétně třeba v Tule, ano, když se blížil Dědinky, tak byli mimořádně naštvaní na bolševiky dělníci. Mimořádně. Takže v tomto období Lenin doporučoval povolat do Sovětu menševiky a tak. A prostě děti byli tak naštvaní na ty poměry, že tedy jaksi jim byla téměř tato pravicová diktatura bližší, ano. Ten vývoj šel potom dál samozřejmě a vlastně ukončil se víceméně tím mechanismem té vedoucí úlohy strany. Na rozdíl od skupiny třeba demokratických centralistů a dělnické opozice, která upozorňovala, a to je prostě rozdíl vůči té skupině Lenina, Zinověva, Trocky, ano, v bolševické straně, že teda ta centralizace je příliš velká a dokonce v té sovětologické literatuře se mluví o tom, že ta skupina demokratického centralismu jako první začala razit ten pojem glasnost, což znamená až pak k té éře Gorbače. Takže já bych chtěl ještě poslední dvě věty. Je to třeba konfrontovat ten vývoj ještě s názory německých komunistů a především Rozy Luxemburkové, která velmi hledala cestu, jak učinit rady co nejdemokratičtější, která důsledně kritizovala ten sovětský model do jisté míry jako
model, který znamená, je chyba, že ho nepodpořili němečtí dělníci, ale je svým způsobem méně demokratický než i ten model parlamentní. A co zvlášť důsledně odsoudila, ale potom i její následovníci, trvalo to rok, koncepce rudého teroru Leninovu, což jako je zase velmi složité téma, ale to, že teda němečtí komunisté Luxemburgova důsledně odsoudili, měli by jinou koncepci jako rudý teror, to je strašně málo známé a je třeba se tím zabývat, takže bych skončil tady vlastně takovým krédem rozi Luxemburgové, je třeba převrátit svět z hůru nohama, ale každá zbytečně prolitá slza je zločinem. Děkuju.